Dámy a pánové, naším dalším hostem je Vladimír Beneš. Pan profesor doktor Vladimír Beneš, doktor věd, je přednosta neurologické a neurochirurgické a neuroonkologické první lékařské kliniky první lékařské fakulty a Ústřední vojenské nemocnice. Skoro všechno. Že jo, ale řekl jsem to dobře, na to jsem se dost vysílil. Ne, ta neurologie to mě vždycky dokáže. Ale... Co, prosím vás, co říkáte tomuhle tomu, já jsem teďko čet, že to, když se dáte takhle na sociální síť, jako na jakoukoliv, že prý podle posledních průzkumů, nevím, jestli je znáte, v mozku to působí ve stejné oblasti, jako je ta oblast požitku nebo odměny. No nevím teda, tohle jsem nikdy nesledoval. No tak já potom jdu asi, právě. No, asi jo, ale asi... No, jako ale... někam tam to jde, všecko to jde do těch emočních oblastí těch emoční, mozku, jo. To určitě, protože jinak je to taková pitomost, že to se nemá kam jinam vejít. Tak to máme z krku a... Teď se chci zeptat, než na to zapomenu. Já mám, pane doktore, hrozný problém s pamětí na jména už od dětství. To je taky nějaká část tam, ne? Tady, to bychom mohli rád dohromady, protože já to mám taky. Jo. Já jsem strávil mnoho příjemných rozhovorů s neznámými lidmi. No, jo, no a já to mám od dětství. Já taky. To, jo. Ne, ale já se si ani myslím... nepamatuju obličeje. Já taky ne. Taky no, ne. No. No, tak ale já mám výhodu, protože já si pamatuju rentgenové obrázky, ty magnetické rezonance. Já se jdu podívat na Google, s kým se sejdu. To je chytrý. No, se podívám a pak machruju, že vím o něm všechno. To já mám ženu, která mi řekne, kdo to byl. S kým jsem strávil tu půl hodinku příjemného rozhovoru. No ne, tak ale já zažil trapasy, že ty lidi mě po půl hodině řekli, že tady byli před týdnem třeba tady v tom pořadu. A já jsem s nima mluvil, jako že jsme se náhodně potkali. Já myslím, že ten pořad není tak dlouhý, aby jsme si to tu probrali, co jsme to provedli. Ne, ale já jsem si choval naději, že mě řeknete, že to je nějaká část mozku, že by třeba stačilo tam ťuknout. Ne, ne. Nebo klepnout něčím. Vy musíte vždycky otočit nevýhodu ve výhodu. To dělám, bo jinak bych nežil jistě, vůbec. No. Přesně tak. A tady je to strašně jednoduchý, protože kdo má velmi dobrou paměť a všecko si pamatuje, tak nemá kreativitu. Jo, chápete? Jo, jednoduchý prostý a kreativita je daleko lepší než paměť, ne? A to takhle se opravdu vylučuje? Já jsem si to takhle vymyslel. Ne, to jak já budu říkat, to mám od profesora tohle. Jasně. No. Já si třeba říkám, tak vy tu hlavu odevřete, že jo? A teďko může se stát třeba, že uděláte Jakože to tam má jinak, ne? To vám nemůžu tady říkat přeci. Ne, ale jestli to vůbec je možný, že to odevřete... Jako dřív to bylo běžný. Já to poce podívejte to. Dřív to bylo běžný. Teď už ne, protože máme magnetickou rezonanci a CTčka do té hlavy vidíme. Ale než tohle, a za obě ty věci byly Nobelovy ceny. Ale než tyhle ty diagnostické metody byly 70. do půlky 80. let, tak tohle to bylo vcelku běžný. Jo. Jo, jo. Co se mně moc líbilo, že jste zmínil, a já jsem to někde zachytil, bohužel nevím kde, ale tak já jsem tak kreativní, že mě to vytlačuje ty místa. Já zase nevím, kde jsem to řekl, i když mi to řeknete. To je jedno, ale ta podstata je důležitá. Kdy vy moc dobře mluvíte o těch dietách, že jste k tomu trošku skeptický, k těmhle těm stravovacím těm. Tady vidíte Berenika, která to čte v dámském časopise, hned zajacem toho. A mně se tam líbí ta vaše teorie s tou snídaní. Jak říkáte správně, jestli známe v přírodě zvíře, který se nažere a potom, co se nažere, jde lovit. No, to by byl blbec úplnej, ne? Že jo? No, to není. No, to není. A proč bych já měl být jiný? No, a to s tím souhlasím. A oni furt říkají, vydatně snídejte, že snídaně je nejvydatnější. No to se najímá. Ve chvíli, kdy se najíte, tak začnete trávit. To znamená, že ta krev se redistribuje do toho břicha. Já to někdy cítím. A chybí v mozku. Takže když jste hodně dobře nasnídaný, tak jste takový blbec. No. Jo, když to vy potřebujete podat nějaký výkon a ten podáte nejlíp hladový. No když jste hladový, tak jste nejvýkonnější. No a počkejte.
ale teďko, no. To se vás na to chci ptat. Mě hlad strašně mění povahové vlastnosti. Jste agresivnější. No já se, no, se měním v kreaturu úplně. No to ten lev taky vyrazí a jde lovit. Jo, ale já jsem podrážděnej, začínám být nerudnej, agresivní a ještě já, když přejdu určitý jaksi moment, tak na otázku, jestli mám hlad v tomhle stavu, říkám ne. To už hraničí se sebepoškozováním, ale... No. No. Jako do té fáze toho nemám, to je to dobrý, protože jo. To je normálně taková ta předlovecká asi trošku... Je? A vy to máte taky? Jste podrážděný, když jste hladový? No, no to vysloveně podrážděný ne, protože já jsem na to zvyklý. Ale vy máte ještě jedno hobby, to mě taky zaujalo, na to jsem si tady připravil takový fotky a to jsou brouci. Tak, pane doktore, to je vaše hobby, tady vidíme, jak je sbíráte, že jo? Tady vidíme a teď si uděláme takovou rozlišovačku, poznávačku. Tak, pane doktore, co je tohleto? Teď si nejsem jistý, jestli vpravo nebo vlevo, ale snad ten vlevo je tamhle po manželce, je to on. Ty to nevíš. To je střevlík. Ecoptolabrus. Ecoptolabrus? No, říkáte pěkně. Srozumitelně. Ano. Ecoptolabrus benesi. Tak to je po mně. No? Tak já jsem si myslel, že je to ten tvůj. To na tenhle po vás pojmenovaný. No ten je po mně pojmenovaný, no, protože jsem ho chyt. No. Já to popisovat neumím, já jsem lovec, že jo, nic jiného. Ale mám kamarády, kteří to dělají de facto na profesionální úrovni, takže ho popsali jako nový druh. A jak je možné, že vůbec existuje nějaký bruch, který nikdo, druh, který nikdo nenašel na šostavě? Když takových jsou miliony. Brouků? No, brouků už tolik ne, protože ty jsou hodně vidět a jsou hodně sbíraný, ale všechny ty ostatní hmyzové, takový ty, co vás zkoušou třeba na tom, toho je v tropech plno a to moc popsaný není. Není? To a kde jste tohle? Tohle je Čína někde, tuším, že se to jmenovalo Bojma, ta vůbec. To je takový ten pás hor mezi Tibetem a Čínou, jako takovou Sichuan, Gansu, Šinghaj. Podíváme se na další. No, můžu vám když tak pomáhat, že jo? Nemusíte. To tak. Je Carabus auratus. To říkáte latinsky, jo? A to tady mám česky. Střevlík zlatý? Nebo... Střevlík zlatý, no. No, vidíte. No. Tak v té češtině, kdybyste se držel. To není ono. Já vymachruje se líb latině, no, tak jdeme dál. Ale ne, to jako... A tohle? Tohle je nějaký tesařík, Cerambix rod. No, dobře. No a teď tady máme něco, to poznám. Já to je beruška. Je. Prosím se, jak to vypadá s beruškama, jsou pořád? Jsou. Jo. Jsou. Pane profesore, co vy byste tak řekl? Tak máme dneska ohromný trend, zdraví. Život, zdravá výživa, hodně běhat a to všechno, tak to jistě člověku prospívá. Co byste řekl, že je dobrý na mozek? To je dobrá otázka. Já si myslím, že nic. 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 To je tak složitý systém a tak svéprávný systém, že de facto vy mu můžete logicky ublížit. Ale nějak mu pomoci, nějak ho natrénovat, nějak to asi nejde. Mě říkala vždycky maminka, to bych u vás rád to věřil, když na to máš chuť, tak to tělo asi potřebuje. Hm. Je pravda, že ta chuť vlastně, ta vychází asi od mozku, ne? Když, no, nebo... Ono od mozku vychází úplně všecko. To jako to tělo je jenom podstavec. To je jenom podstavec. Ten mozek je člověk, ten to všecko řídí. Tam máte, je jediná entita, která je podobná, nebo skoro lze srovnat s jedním lidským mozkem, je vesmír. Nic jiného. Ale já dělám. To znáte? Ne. Ne, já myslím. Ale já jsem říkal, že to je takový vesmír pro mě. Je, nepochopitelný. Nepochopitelný. Určitě. Dokonce i ten můj mozek je mi někdy nepochopit. On vám řekne tisícinu toho, co dělá. On se o vás stará po všech stránkách. Ale ono taky s tím mozkem jako takovým, tak ono, no znáte to, on není pořád ve stejné kondici přece. No samozřejmě, že ne. No a proč na to není něco, že by člověk jako viděl, dneska jsem slabší? Ale na to je plno. Jo. No to víte, že jo, to je všechno, to. Všechno ty LSD a Mariánka. No tohle to, že, no vás, jistě, to, no, že vás to zvedne. No je. Na chvíli. Na chvíli. No. No ne, ale protože vlastně ten mozek je abstraktum pro nás, co ho v hlavě máme, tak všichni vlastně o něm mluvíme, ale nikdy jsme ho vlastně neviděli, neuvidíme a nemáme představu o té funkci, co se tam děje, no, tak máme pocit, že to nehraje takovou roli. Se věnujeme, jestli jsme tlustý, hubený. No, ono je to taky relikt komunismu. Jo. No, jeden mozek s milionem pěstí, že jo. A tehdy byly předražený svalové buňky a na úkor nervových buňek. Teď, a ono se to zatím ještě jaksi nevyrovnalo. Nevyrovnalo. Jo, jinak jako všude, když řeknete v cizině brain surgeon, tak to je top. Top. Jo, jenomže u nás, že jo, no, je to furt bylo... je to srdce, ten hloupej sval,
Bum, bum. No ne, jako se cenila výroba ingotů a těžký průmysl. No to určitě, to už vůbec. Tak a to, co jsem musel něco vymýšlet, tak komunisti říkali, to tě napadlo, to je zadarmo. Jo. To vlastně nic ne. No a ono to přetrvává, protože máte ještě pořád skupinu pacientů, který k nám přijdou a řeknou, když jsem si to platil celý život. Jo, jako myslí pojištění. Myslí pojištění, no. Aha. Takže čekaj, tady mě máte, lečte si mě. No. Rád bych odešel zítra zdravý. No, to právě nevždy se slíbit, že jo. No ale tak ten vývoj v té lékařské vědě je jeden z největších, co je? To určitě, protože tak je tam ohromný množství peněz, kam se hrabe zbrojní průmysl nebo jakýkoliv jiný odvětví na medicínu. To je největší biznis na světě. A vy říkáte někde, že nejtěžší je to promyslet, tu operaci. No jistě. Jo. Ta operace sama už musí být nuda. Otravná, rutinní, řemeslná práce, protože taková je bezpečná. Ve chvíli, kdy je to dobrodružství, jo, tak to je inherentně riziko přeci. No, to je pravda. A to riziko já na tom sále nesu, že jo? Já se nepořežu, tak jo, občas říznu instrumentářku, když se tam plete. Jo. Ale to riziko na tom sále nese ten pacient. Ano. Jo? Takže ve chvíli, kdy pro mě je to dobrodružný a zábava, tak pro toho pacienta už to taková prča není. On spí. Jo, a proto je důležité si to předem rozmyslet. Kde, co, jak, proč. Dobře, a jak si to promýšlí? To sedíte doma, díváte šumím se do těch snímků. Koukáte se do těch snímků. Jo. No jak dlouho třeba? Jak u čeho? Nejdýl jsem koukal rok, než jsem se rozhoupal. Jo. Rok. Ale běžně je to tak, vím, kdy ten pacient přijde, že jo, to vidím prvně, ty snímky. Ano. A pak, když je to něco opravdu svízelného, tak já když jdu ze špitálu domů a zapnu počítač, tak je tam to tež, že jo. Máte to samé. No, takže na to zírám a promýšlím, kudy a jestli a všecko možné. Pak, když přijde ten pacient si lehnout, tak to zase vidím znova, protože mi to přijde na hráčení. Pak na to zírám u sebe v kanclu. A opravdu teprve, když si to člověk rozmyslí, tak to může jít provést, protože centrální nervový systém neregeneruje. Co já jednou tomu člověku provedu, to už nejde vzít zpět, jo? To je definitivní finále. Já mám jeden pokus, jak to má Kundera v nesnesitelné lehkosti bytí. Že život je, není pokus, že jo? Protože život je již jako jedním daným směrem běžící. No to je pravda, to mě vlastně teď, když to tam není jako na opravu celkem žádný prostor. Ne, vůbec žádný. Jako děti fajn, tam je plasticita toho nervového systému, že ty dráhy si můžou najít trošku jiný cesty, že ty centra se můžou někde místně zpamatovat, ale jakmile je vám 18, tak ten nervový systém je maturovaný, hotový a pak už jenom blbnete. V 18 jste na tom nejlíp. V 18. To už jsme propásli. Pak to jde dolů. Jo. A víte, že to někdy trochu cítí? No. To víte, že jo. Si říkám, od včerejška zase mírný sešup. Já když hraju tenis, tak mám pocit, že ten mozek s tím tělem už není spojený, protože to občas běží někam jinam, než by mozek chtěl. No, to víte, že jo. No ale tak nicméně, vy máte velkou tradici, váš pan otec vlastně dělal stejný obor. Hmm. A váš syn to dělá taky, taky, ne? Taky. Čili vy jste rodina, která vlastně... Tři. Od roku 49, táta. Teď je mu 98. Já vím, já jsem na to s úžasem koukal. Tatínkovi 98 a četl jsem, že do 90 lyžoval. Ne, no 86, 87. To mě zajímalo, co on si dával za stravu. On žil teda zdravě, protože babička neuměla vařit moc. Ty je 96 a neumí to rovnit. Tak to bych mohl udělat stovku, pane doktore. Vladimír Benes!